Dobrý den, lidi, zdraví vás u dalšího videa a tady to video je ze hry Stunt Pilot, což prostě znamená, že jsme piloti a budeme dělat triky, takže se na to můžeme asi vrhnout. A když vůbec nějak se to ovládá. Šipkama nahoru dolů. OK. A musíme prostě trefovat kroužky, za to dostaneme body. A level 1 hotovej. Time bonus nic? Žádný bonus? Proč ne? Máme 5 životů jenom, takže uvidíme, kam se dostaneme, tady tím skillem. Teď jsme dostali time bonus, aha. Uvidíme, kam se dostanu, schválně se potom dostanete třeba dál. Myslím, jako není těžký tady tu hru najít nebo cokoliv. Šup. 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 Veliký time bonus. No tady to hraju poprvý, jo, zatím jsem neumřel, dost se divím. Víš, teď to bude už asi horší. Oh. Právě jsem umřel. A letíme znova, ještě se vidíme padat a letíme znova. Čekat, já to vymyslím. Hop. To tady jde úplně nějak dementně, ale to nevadí. Ještě mám time bonus. Easy. Hodně easy. Ale stolik ne. Proč jsou tady balóny? Teď jsem si urval zadní křídlo. Sakra. A zase. Sakra, neříkej, jestli nedostanu dál, ty. Dolů, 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 a zase to otoč. Je to tam. Já nebudu jsem dala ten další, už se nedám, ty jak tak koukám na tu obtížnost. Co to je, to musím sbírat? No to se zase nesmím dotknout, nevím. Očividně sbírat. Nestíhám. Ne, jeden mi chybí. Jeden mi zbyl. Je to jenom nějaký bonusový level, aha. Nevadí. Co znamená ten modrej? Že hodně bodů nebo něco takového? To je dopáně level 7 hotovej. Žije. Nevím, co z toho pro mě plyne. Každopádně easy. Nevím, co to je chain bonus, ale to nevadí. Nějaký řetězový bonus, jako to dokážu to přeložit, ale nevím, kde ho mám sebrat ten řetěz. Ty bláho. To se nemohu dát a ty další levely dávám, jak je to možný? Dá mi to nějaký život navíc, třeba nějaký bonus? Spíš ne, co? Ty pohoří asi taky nemám trefit, no jste. Teď to bylo fakt těsný, tě. Já se úplně chvilku lek. Každopádně jedu dál. Tadadadada. Tam točím, tyjo. Furt dostávám time bonusy přeci. Aha. Yes, máme další bonus level. Jsem se dostal dál, než jsem si myslel. Málo balónků. Naši 8 sekund, jo. Tak to možná dám dokonce všechny. Haha, hotovo. Dalo mi to život. Yes, tak jo. To se mě dá předtím taky, abych měl víc životů. Už asi za chvíli budu potřebovat. Haha, ale ještě ne.
Ne, já to obletím to. Ne, já jsem to chtěl si obletět. Takhle se to přeci hraje. Jo. Já jsem fakt upřímně čelený, čekaj se dostanu někdy jak je daleko. Možná ta hra je třeba pešeně dlouho, já jsem na začátku, ale stejně si myslím, že to je dobré. Pamím si to jezdím svým stylem. Který možná není vůbec správný. Ale máme to. Turdum tum turum turutum. Tady to bude horší. Tadadum. Myslím, že jsem trefil sípku. No tu sípku nemůže trfit, ten jsem prostě naboural do země jak Niemand. To je bláho. A to jedu víc efektivně, tyjo, než jsem si myslel. A je to tam každopádně. Sice ne time bonus. Sice ne time bonus, ale je to tam. Yes, takže možná získám další život. Tak asi ne. Au. Game over. Dobře, takže. Skoro vidíte, mám 31125. Teď se teda nevidíte, protože to všechno zbělalo. Každopádně, schválně si mě překonáte, 31125. Já děkuji, že jste se koukali, snad se vám video líbilo a budu rád za každý like, koment, popřípadě odběr, uvidíme se další videí, že se mějte a čau.